potichu. No, můžeš. Z výšky nejlíp. No, natáčíš. Ale pojďme, ale jde. Jo, jede. Jo. Naklepeme. Práce na asi. Jsi víc bože. Nevadí. To máš od něčeho. Netuším, co dál. Ty jsi tady master chef, ne? Já si. Já jsi jediný, kdo tady chytne vaření. Za kolik to bylo výjimečně? S kým byl? Tak a takhle budeme dělat řízky. Co teďka momentálně dělá? Vem si dva. To, ne, to vyměň ty řízky. Si budeme a vyměň ty řízky. Hele, ukaž to na kameru, ukaž to na kameru. A už tam jsi s těma hodí? Teďka tady solíme řízky. To jsou mořské plody tady. Máme máme tady první řízek. Dáte si někdo krevet. Jdem se spíš do jelky teď. Počkat, polili jste to. Polili jste to tam při té flašce. Bože, kdyby to bylo 900 písek. Tak to kuře už tě nepoplave. Klahni tam ten řejzek. A to vystříklo, prosím. Ne. Já vidíš, koji se. Vidíme tam další. Vidíme tam další. Pěkně, s citem musí. Citem s tím kuřátkem, nebo co to je? Dobře, ten hřízek má dán. Ježíš, ty vole, dává to, ty seš. No ano, ano, ty jsi jasný. Tak to pítí, no. Nenaolejuje. Ne, ale ne. Mít smažené. Ty tam taky na to. Za chvíli nám tady asi vybouchne celá škola. Ještě to je to je jak je on tam. Je výborný. Ale jakože mě to dobře připomá, je dobře, dobře upečené maso, to jenom by to chtělo trochu méně. Jenom by to chtělo trochu méně té soli. Já tam to kůl ani necítím. Ale to moc dobrý.